Minule jste viděli. Bylo nutné, aby to zašlo až sem. Netušíš, na koho jsi narazil. Udělám si kafe a ty si něco dáš? Ne, děkuju. No tak dobře, je mi skvěle, zachovej klid, nedělej si... Faka, jak mu říkáš? Šel s Lolou. Faku? Ano, ano, promiň. Sundal jsem ji, aby uschla, protože jsem ji celou zmáčel. Vadí. Máš úžasný záda. Otoč ale... se, Fakundo, prosím tě. Jsem tady s Lolou, má ortopedický límec a nemůže se hýbat. Ale podívejme. To děvče asi nemá žádnou kamarádku ani příbuznýho, co by jí měl rád a postaral se o ní. Její mizerně je na tom hodně zlé, hrozně ji nadopovali, stěží, otevře oči. Úplně z toho blouzní, musím dávat pozor. Fako, prokážeš mi laskavost? Řekni Lole, že jí posílám velikánskou pusu a ať jí je brzo líp. A pak si promluvíme my, ano? Dobře, pusu, čau. Ty lháři jeden. Čau. Pozor. Spadli jsme tam jako do kanálu. Pozor. Ale celkem se mi tam líbilo. No tak čau. Čau. Takže seber si svoje krámy, svoje harampádí, svoje věci a jdeme, protože... Hele, Natálie, ne. Není to, počkej, jak si počkej. Myslíš. Lolo. Děkuju. Natálie, já nepůjdu, takže jestli chceš, jdi sama, no? V hlavních rolích v českém znění Ivana Milbachová a Václav Rašilov. La Lola. Dále v českém znění Libor Terš, Lucie Kožinová, Petra Tišnovská, Eliška Nezvalová, Kateřina Petrová, Petr Burian, Rudolf Kubík, Marek Libert, Radek Hoppe, Radka Malá, Zdena Petrová, Jiří Valšuba, Otakar Brousek mladší, Vanda Hybnerová a další. Dobře. Přišla kámoška, je v pohodě. Já tady zůstanu, nikam nepůjdu. Jo, potom ti ještě zavolám a... Ona už pomoc nepotřebuje. Zadrž, nedělej scény, prosím. Zůstan. Ano? No dobře. Promiň. Ne, to ty opravdu. Mi promiň. Ne, nechci, abys měl problémy. Ona to nese špatně. To je moje bunda. Tak, holčičko. No, pojď sem. Je to. Poslušná? Mm-hmm. Slibuješ mi to? Jo. Budeš všechno brát? Co? No přece ty analgetika. A ano. Dobře. Dobře, děkuju za všechno. No, není zač. No jo. Ne. Bylo to fajn, uvidíme se. Jo, ano? Běž. Takže čau. Čau. Čau.
Dal jsem ti, jsem nahoru. Ahoj. Čau. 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 Dobře, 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 dobře. Čau. Čau a nepřeháněj to. Nepřeháním. Čau. Tady je ta Gracina bunda, jo? Tak jo, jdeš teď domů? Jo. Pozdravuj ode mě, Mel. Dobře, jo. Navštívíš mě zase? Jo, kdykoliv. No tak to zůstaň. Opravdu? Ne. Au. Čau. Čau, čau. Jenom nemám jasno. Vymlouvá se, nebo to podle něj ani není nutné? Ne, je to chlap, nevím, jestli mi rozumíš. Dělá si, co chce, kdy chce a na ničemu nesejde, nemá ohledy a aby se vymlouval. No tak to bychom měli dělat to samé, ne? Víš, co mě nahání husí kůži? Že zůstane s touhle holkou, která je pitomá a nestojí ani za dvě pesos. No dobře, a proč bys s ní tedy zůstával? Protože je blondětá, protože je takový, co já vím, že jim na ničem nesejde. Jsou to zvrhlíci, ale brzdí. Podle mě Natálie. Co? Jestli ji Facundo vidí každý den, celou tu dobu v práci, je dost těžké, aby ji vzal. To je on? Ne. No, to je jako když před tebe někdo položí sladkost. Je moc těžké odolat. Představ si, že by ti někdo řekl, že nesmíš používat kreditku, že by tě zavřeli. Co bys dělala? Ne. No? Ale kdyby si viděla, jak ho vyhledává, aby ho poprosila o svorku, o tuž, o pijan, o cokoliv, každá záminka je dobrá, aby šla. Ne, určitě, určitě. No. Co bys dělala na jejím místě je fuk, ale co bys dělala na mém místě, nad tím se zamysli, pro boha. Já nevím, co chceš, abych ti řekla. To je složitá situace. Já ti jenom říkám, že ze všeho nejdřív musíš vymyslet, jak Lolu bezpodmínečně vyštvat z kanceláře. Ale co jako, co třeba? Já nevím, teď zrovna mě nic nenapadá. Aha. Netvrdím, že by ji měl tvůj táta vyhodit. Aha. To by bylo moc nápadné. Mm-hmm. Ale myslím, aha, něco takového. Pravdu, měla bych je rozdělit, aby se neviděli tak. Natálii se začal v hlavě rodit plán, jak odklidit Lolu z cesty. Jasně, promyslím. I Lola jí opravdu lezla krkem. Musíš neuspěchat, chápeš? Ale abych řekla pravdu, teď mě nic nenapadá. Jak se ta Lola pořád nakrucuje. Nedá se pořád na to koukat. Dívej, dívej. Je to příšerné. Lola si v ženském těle začala docela zvykat, ale nechtěla nechat upadnout Lála v zapomnění. Brčko? Co je? Co? Jasně, vypni si mobil. Prostě, kdybych umřela, nedozvíš se o tom, co? Nepřeháněj tak, prosím tě. Já se přeháním. Já teda nepřeháním. To ty přeháníš, protože musíš jít dělat bůh ví co. Jednoduše se vypneš, odpojíš se od světa a zapomeneš na svoje kamarády. Vypnula jsem telefon, protože jsem se od toho všeho potřebovala trochu odpoutat, vzdálit se. Ano, dobře, omlouvám se. Nestalo se ti nic tak hrozné? No jasně, nestalo se mi vůbec nic vážného. To teprve uvidíme. Ach. Pomohlo ti to? Jo, to teda jo. Uděláš mi sendvič nebo tak něco? Odpověz mi. Jak se má moje oblíbená moderátorka? No skvěle, teď ještě líp. Jak je tobě? Potřebuju tě. Už? Dneska jsem si to užil už. Dlouho jsem nebyl tak... tak neuvěřitelně, úžasně uvolněný. To je paradox, co? Ale to já taky. Já taky nevím. Je vidět, že si rozumíme. To rozhodně. A mám pocit, že si budeme rozumět čím dál, tím lépe. Líbí se mi, když mluvíš o budoucnosti. Aspoň dalších 24 hodin. Mezi muži se tohle tak často nevidí. Nejsem mu obyčejný. To už jsem si všimla. Uvidíme se hodně brzo, že? Jo. Kdy budeš chtít, kdy budeš moct. Tak já ti přeji hezkou noc. Tobě taky. Posílám moc, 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 moc velkou pusu. Now the train is underway, straight and true. I keep my eyes ahead because I've won with you. So if I stay with you, I'll be a winner too. Stojí proti sobě, prosí, aby mu mohla umýt genitálie taky.
Potom ji poprosí o jedno pěkné číslo. Tak. Šup, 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 šup. Nerada, ruším, fešáku. Přinesla jsem ti snídani. Díky. Kočku, posaď se. Děkuju. No. Dohodla jsem se s Chuliou, že se o tohle postarám. Dneska jsem tě chtěla obsloužit já, otec. Tak jdem na to, jdeme. Chceš čaj? Co, hezoune, no, samozřejmě, ještě jako nikdy jindy. Jsem unavená. Ale... Hrozně unavená. No, hrozně týden moc. Pokročil a musí to být opravdu moc těžké. Jo, je to těžké, hlavně ta část, která připadla na mě. Musím mluvit s mámou, která je na tom blbě. No jo. Ano, je na tom moc mizerně a já vím, že ty taky. Ale řekněme, že ona hrozně trpí a je dobře, že na ní padla ta lehčí část, když na to přijde, že jo? Každý rozvod, ať už za dobrých nebo špatných okolností, má vždycky svoje, nějakou obtížnou zónu. Je to jako rozdělit klan, je to taková améba, která není formu. Všeho je, Natálie, vždycky. Ne, ne se rozdělit, chápi? Je to tvoje jediná dcera. Jo, a je mi to líto. Divné. Tatínku, neslyšet doma Beatles? Já. Hrát společně po obědě domino. Daruju ti kompletní sbírku CDček, těch Beatles. Aby ráda. Se ti po mně už nestiskalo. Nejsem si jistá... Jestli to napraví škody, které na mě tím lepším pácháš. Chápu, že to všechno bylo náhle, ale když to tvoje matka udělala, tak se s tím budeš muset smířit, ať ne? Se ti to líbí nebo ne, jsem to já, kdo se teď o všechno stará. Už mě unavuje, že mě necháváte stranou. Jsem konec konců také majitelka Počkej, firmy. Je dědečka, brzdi. Ty se o ní staráš. No jistě, děláš to dobře. Změň buď svého terapeuta. Nebudu tě podcenit. A nebo těstovi. Ne, ne, něco. To nepotřebuju, to není nutné. Potřebuju tvoji pomoc. Já se už nebudu dál starat o mámu a ty víš, že jsem jediná, kdo jí dokáže ovlivnit, aby ti nedělala problémy, aby tě nechala v klidu. Co je tím to chceš tak? Říct? Že tím trpím, aha. Že tím moc ale trpím. Ale nejdřív musí trpět, potom milovat, pak odejít. Dobře, to je jedna hele, písnička, taková, hele, která by tohle na mě úplně pomoct. Přesně padne. Totiž chci ti říct, že miluju, trpím a chci odejít. Chci odjet někam hodně daleko, chci odjet Natálie, do Evropy. Ty... Miluješ, protože jsi velmi intenzivní žena. Ano. Trpíš ze stejného důvodu a mě si zatočila s kreditkou jako Paris Hilton. Vzpomínáš si na to? Byl to způsob, jak trošku napravit to, co mi vy dva vyvádíte. Cítím se tak sama. No tak Natálie, prosím tě, neplač, neplač. Ne, nechci začít plakat, ale jednoduše potřebuju tvoji pomoc. Je to jediné, o co tě prosím, jo? Natáliina strategie se dávala do pohybu. Viděl jsi toho fotografa z Barcelony, toho, kterého znáš? Promluvíš si s ním? Grace! Grace! Co je? Pojď sem. Co pak je? Pomůžeš mi? Ano. Chci si vzít něco, aby to nebylo znát, protože podívej se, nemůžu no, takhle... Se. No, já si to sundám. Ne, jak si to ano, můžeš no, sundat? Tak, už je to tak 3 dny, hotovo, no, je to pryč. No a co tak s tímhletím? Ne, chci být trošku víc, aby to nebylo vidět, já nevím. No něco nenápadnějšího. Dej mi něco, co to dole zakryje, nebo si to... Sundám si to. Jo, sundám si to. Hodinka vzdoru? Jaká pak hodinka vzdoru? Fajn, tak mi přines šroubovák a trošku si to povolím. A o vzdoru mluvit nebudeme. Ty s Agerem a radši mě nenech mluvit. Kanceláři. Chulie, ano. Půjdeš do květinářství. Ano. Ale do toho lepšího, ano, ke Carlitosu Baubelárovi. Poprosíš, ne o macešky, ne tulipány, ani o 7 krásky, ale o kamelie. Kamelie. Ať mají, jak se to jmenuje, stonky pevné, pěkně, pevné, stonky pevné. A ano. Objednáš jich tucet. Ano. Pamatuj, jedna velká, jedna ano. Velká. Ano. Pak. Tvajíček, ano, dobrý den, jak je? Dobře, jistě, jak se máte, jak je? Diktuje mi tady recept, takže ano, Agire. Jak udělat ano. Tým omeletu, moc dobrou. Ano, přijdu tam černé brambory nebo bílé? To je tak bílé, pořádně je umíš? Pořádně umiju brambory, nejlíp bílé. Blbá to nikdy. Děkuji, pane. Promiň. Nesu ti dárek, abych se omluvila za tu scénu, kterou jsem včera udělala. Je to CD Sněhové koule. Doufám, že se ti bude líbit a že mi to promineš. No, děkuju, ale nebylo to nutné. Důležité je, aby jsi uvědomila, že to nemá cenu a nikam to nevede. Ano, nemá to žádný smysl. 1000krát se omlouvám. Byla jsem z toho moc nervózní. Všechno je v pořádku. Dobře. Všechno je v pořádku, ale...
Hele, není správné, aby ses takhle choval. Ne, ne, já vím. Tak. Už to vím. To jsem rád, že už to víš. Chtěla jsem ti něco říct, ale nevím, jestli tě to bude zajímat. No, řekla bych, že ano, protože jsem slyšela táta, když mluvil s jedním fotografem, který žije v Barceloně. Myslím, že ho znáš, nevím. Silvio... Billy. Jo, Silvio Billy. Skvělý umělec. To jo. Mluvil o tvých fotkách, díval se do časopisu a nadchli ho. Tak jsem ti to přišla říct. Slyšela jsem tátu, jak o tom mluví a taky vím, jak tě to baví. Táta o mě mluvil s Billym? Jak se máš, Julie? Je to dobrý. Chtěla jsem skvěle, ti něco povědět. Víš, já vůbec nemám ráda žluté květiny. Tak já ty žluté květky vyměním. Mám ráda více barevné. Klidně mě poproste, nebo do červena, do červena jsem nadšená. Do červena, koupím vám je do červena. Popovídejme si trošku, co pak dělá můj manžel, he? Co dělá? Manžel? Ale no tak dobře, manžel, bývalý manžel, budoucí bývalý manžel, všechno se to vyřizuje, víš? Asi máte pravdu. Co? Tak co? Dobře, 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 ano. No dobře, viděla jsem je, víš, jako dvě hrdličky. Ale paní, nezapletejte mě do toho, prosím vás, mě to kompromituje. Ale zlatíčko, jak by tě vůbec mohlo napadnout, že bych tě chtěla poplatit? To mě ani nenapadlo. Ne, vůbec ne. Víš, o co jde, Julie? Přesto přeze všechno se blíží naše stříbrná svatba. A tak bych chtěla vědět, jestli má Aguirre nějaké problémy, jestli něco osobního. Nevím. Něco osobního? Co pak je, myšky ti snědli jazyk? Ty jsi miloučka. Faku, řekl bych, že... No, ty ti asi něco naznačila. Něco o tom, že byli viděl moje práce, že se mu líbily. Jsem vážně úplně mimo, jasně. Jo, jasně, usmál se na tebe štěstí. Je to takovej umělec. Ano, ano, tohle poslouží tobě, ale i firmě. Ano. Podle mě se hodně naučíš, dokážeš dát formu myšlenkám, které jen tak krouží už od dob Franka až po Anthonyho Hopkinse. No a pokud jde o fotografii od Steve'a Vina, po Juana Beneta. Podle mě je to hrozně důležitý krok. Ano, peš. To je pravda, to nejde odmítat. Proč odmítat? Co? Mám tady svůj život a znamená to všechno pustit, abych se jel vzdělávat. To ale ještě dobře. Uvidíme, jak se spojí to a to, tak co říkáš? No. Já nevím. Já nevím. Jestli se ptáš mě, tak nevím. Tak podívej, teď opravdu vážně. Jsem sice rád, že tam jedete spolu, ale nechci, abyste se brali ještě před odjezdem, ale zasnoubení bych viděl rád, co? Ale tady je důležitá ta nabídka a neříkám, že pokud se jedná o Natálii, že to není důležité, to zase... To je všechno moc hezké, moc pěkné, ale chci zásnuby. Vicky? Neobtěžuj mě, já pracuju. Mám bombonek, který ochutnáš radši než kdokoliv jiný. No tak ho rozbal, zrovna piju mléko. Fakundo, a na ty se zasnoubí. Cože? Vyšel jsem do kanceláře a slyšel, že mluví o oslavičce a brzké cestě do Barcelony. Svatební cesta? Zůstanou tam. Fakt tam posílají jako zpravodaje. Nebo... Ne, chci vidět, jak se bude tvářit Lola, až se to dozví. Tak pojďme tu novinku šířit hlava, nehlava. Nehlava? Jdem. Budou to zásnuby s prstínky a se vším. A za dva týdny jedou do Barcelony. Co ty na to? To není pravda. Je to pravda. Ne, není. Čau, Lolo, co se ti stalo? Jsi v pořádku? Ano, musíš kodit. Já bych to nosit tak teda nemohla. Za dva týdny do Barcelony? Cože? Co je sebou? Co? Spíš se jako zvíře, orální neuróza. Já? Jo. No, já jsem bez stresu. Proč pak? Jak mi asi díky tomu zasnoubení může být? Co? A co ty máš s tím zasnoubením společného? Tak úplně přímo s tím nic společného nemám, ale najednou je Natálie úplně v pohodě s Fakundem a já se...
Já, tobě by se snad nelíbilo, kdyby se objevil nějaký chlap a řekl ti, že s tebou chce být po zbytek života, protože s tebou být chce. Mně se to nestává, tohle ne, je samota. To není samota, mně se nezdá, že by tě neměl rád, ale přijde mi, že je pro něj těžké přijmout nějaký závazek. A on ti ke mně přišel a řekl mi, abych si snědla tu sušenku. Soledad, chtěl jsem ti něco říct, ale teď si nevzpomínám, co? Nevzpomínám si, jestli to byla nějaká hloupost, nebo tak něco. Dobrou chuť. Pro právníka? Ano, musíš tam být přesně v poledne. Tahle adresa. Jo. Výborně, nevěřila jsem ti, ale učíš povídej, se. Povídej, co chtěla Karola? Byla hodně dotěrná, povídej. Aha, ani mi nemluv. Proč? Jednala se mnou jako s nějakou informační prostitutkou. Co ti řekla? Nejdřív mi nabídla peníze, abych jí řekla něco, co mi svěřil Aguirre a co má být tajemstvím, víš? Peníze za tajemství. Ano, přesně tak, nejsem děvka. Jaké tajemství? A co to vlastně, nemůžu ti to říct. Mně ano, Julie, mně ano. Povídej, podívej, jak se směješ, tenhle úsměv se mi líbí. Tak mi to teda řekni. Dobře. Vím, že byste mi za jistou zajímavou informaci mohla nabídnout určitě pěknou odměnu. To je zajímavé. Dobře, nějaká odměna to je. Kolik chceš? O něco víc, než mi nabídnete. To jsou mi věci. Uvidíme, co mi chceš povědět. Nikolas věděl jednu věc, ale netušil nic o jiné. Věděl, že za tyhle peníze může koupit krásný dárek pro Julii, ale netušil, že nejlepším dárkem pro Julii by bylo, kdyby udržel pusu zavřenou. Dvě fotky, tak vydržte. Dvě fotky, víš, co se děje? Já jsem čím dál stuhlejší. Zkuste se trošku usmát. Neumím se fotit. Úsměv, prosím. Ale moje parketa je rádio. To je dobrý, takhle ti to sluší. Skvělý, jen vydrž. Tohle by šlo. Pardon, Grace, někdo ti posílá květiny. Je to u toho vizitka? To snad není ani možný. Tak kdo pak ti to posílá? Aguirre. Podívejme, bod pro Aguirreho. Máš nějaký problém? Ne, žádný problém. Co žárlíš? Žárlit na toho plešouna? Faku? Ano. Jak se máš? Dobře, jde to skvěle. A na kdy vychází uzávěrka? Na úterý. Jaké pak to je datum? 18. Nevím to přesně, ale řekl bych, že ano. Dobře. Dobře. No nic. Zdravím. No a? Jak je? Vzpomněl jsi? Na ne, co? Nevzpomněl. Na rusky? Ne, o čem jsme měli mluvit? O ničem, jen jsem ti chtěl říct o tom zasnoubení. Jsi v pořádku? O tomhle jsme se už bavili. Ne. Jseš mimo. Jsem v pořádku, a ne mimo. To, jak jsme se bavili, byla drbárna. Řekni ti teď něco mnohem hlubšího. No tak do toho, co? Podle mě je to jejich zasnoubení jenom formalita, rozumíš? Ty jsi pitomec. Opravdu jsi byl... Jsi pitomec. Proč? Protože nerozumíš ženám, ne. Ne, nechápeš, co cítíme uvnitř, v každém kousku našeho těla. V každém kousku našeho těla? To si teď hraješ na ksehulku? Já nebudu ztrácet ani vteřinku tím, že ti budu... Tobě něco vysvětlovat! A hele, to je silná povaha, hele. Já jsem svobodný duch, baby, jo, oh, baby, baby. I'm free. Nemůžu uvěřit tomu, jakou měl Aguirre přítelkyni. Bože můj, ten chlap, nestačilo mu to s Lolou, teď si našel.
Přítelkyni, ten Agir je nepolepšitelný. To je hrůza. Dobře, tak mi to vysvětli líp. Co? Chceš, abych ti... Tahle cesta má spoustu jednoznačných pro a jenom jedno jediné proti. Tak cože? Je to. Jak je to? Vysvětli mi to. Líp. No jasně, mami, přemýšlej. Budu žít v Evropě a pracovat s chlápkem, který je jednička v branži. Mm. Chápeš? Jo. V mém oboru. Mm. Je nejlepší, nikdo lepší, než on tu není. Chápeš? Jo. Budu mít možnost vzdělávat se, růst. A jo. Taky budu moc cestovat. To, tohle všechno, co jsem Smelly nemohl dělat, víš? A cože teda bude Smelly? No dobře, ale tam jsou vzdálenosti mnohem menší, rozumíš? O víkendu můžu cestovat, můžu poznávat, můžu jet tam. To zní dobře. Zase zpátky, nevím, upřímně. Dobře. Nevím. No dobře. Jo. Už jsi mi řekl o Natálii všechno to dobré, ano. A teď mi povyprávěj o tom, co je proti. Vlastně... Nic, žádné proti není. Vážně? Ne, fakticky. Nevěřím ti. Myslím to vážně, Natálie. Nemiluju ji. Nemiluju. Aha. Ale hele, šílí po mně. Myslí na věci, které jsou pro mě dobré. Stará se o mě. A to je pěkné, ne? Co? Jak je tak, že? Už jsem ti řekl, je hodná. Moc si vážím a tak. A kterou miluješ? Jo, už vím. Samozřejmě, Lolu. Děkuji ti, krhají dál. Přísahám, že už nevím, co se mi to děje. Nic z toho, co si myslím, nemá logiku. Nechápu. Ne, nechápu, proč mě to tak ano. bere. Nechápu. Nechápu, proč se mě to tak dotýká. Ano. Ano co? Ano je ano. To je blbost. Co jsem ti teď říkal? To, co vždycky. To, co vždycky, ale mě se to dotýká. To, že se Facundo nějak rozhodl. Chápeš to? Chápu, dívám se na tebe a je mi do smíchu. Proč? Jak to proč? Nemůžu uvěřit, jaké vynakládáš úsilí na to, abys popřel něco, co ostatní lidi těší a tobě to ubližuje. No a jak by mi to mohlo neubližovat? Ubližuje ti to, protože neděláš to, co se má. A co mám teda dělat? Máš před sebe posadit Facunda a pěkně mu povědět, co k němu cítíš. A tečka. Jinak čau, Facundo. Facundo? Ano? Chci s tebou mluvit. Povídej. Hele, Facundo, já ti musím něco říct. Už to prostě nemůžu dál tajit. Miluju tě. A? A co to? Ajajaj. Nevím, ty víš? Moc ne. Prší venku? Ne, pokud vím, tak ne. Nějak jsem... Ale nevzpomínáš si, co jsi mi chtěla? Tvrdila jsi, že se mnou musíš mluvit. Nevzpomínáš? Zapomněla jsem to. Ale nedělej si starosti. To si dělám. Když ty zapomínáš, tak s tím už máme zkušenosti. Mm-hmm. Jo, dobře. No. Nevzpomínám si, vrátím se. Stavíš se? Ano. Jo. Děkuju. Dobrý. Ahoj. Takže? Už nemůžu. No, podle mě to... Bugy, dej vědět, Grace, že chci projet složení program. Ona ještě nepřišla? Ne, ještě nepřišla. A kde je? Počkej chvilku. Grace tady bude určitě každou chvíli. Jak to, že přijde každou chvíli? Je v práci. Co začal ale chodit na procházky víme, s tím chlápkem, začíná prostě být nezodpovědná. Už to jelo. Pro Grace je to rozptýlení, prosím tě. Rozptýlení, jo, rozptýlení. Co to vykládáš, je to rozptýlení, o ale... O čem jsme to předtím mluvili? Na účet koho? Ne? Na můj účet. Ne, já jí platím. Mi zle, jenom poslouchej mi, hned jak přijde, řekneš jí, aby se u mě stavila. Jo. Hej! Jo, a jistě. A učeš si ty vlasy, vypadá to hrozně. Tak jsem prostě zmizel po anglicku.
Facundo chtěl prožívat jednu ze svých vášní a uvědomoval si, že rozhodnutí odjet ho nutí nějak definovat jeho vztah k Lole. Díky. Blahopřeju. Děkuju. Tohle byla další z jeho vášní. Pátrala jsem hodně a zjistila, že všechny ty kluby a salony jsou trhárna. Podle mě by ses se svým příjmením měla vdát třeba na hypodromu. Jasně, jo. Všechny moje kamarádky se vdávaly v klubu Tatersal. Chci něco bohemštějšího. Aha. Viděla jsem to v časopisu Martha Stewart. A víc se to k nám hodí, ne? No, jestli máš zájem o něco bohemštějšího, mohla bys si třeba pronajmout stáje. Tedy pro tu zdejší úplně nemožnou zvěř. A blahopřeju ti, už potvrdili rezervaci těch letenek. Cože? Ano, už? Na ty, ano. Tak rychle? Tak rychle, co? Lolo. Podepiš mi to. Já? Proč? Protože potřebuji tvou autorizaci. Ať to udělá Gaston. Ne, ne, potřebuji tvůj podpis. Je to totiž na... No, jde o výměnu, už víš? Výměnu? Ano, cestovní kancelář dluží Agerimu laskavost, no a splatí mu tu maličkost letenkami pro děti. Pro nás a faka. Co je? Takže letenky pro na tu děti? Na no jo. Tak dobře, podepíšu to. Díky. 3 pokoje. Výborně. Pokračuj, zavolám ti za chvilku. Jasně, děkuju. Věřil bys, že ta agentura tady nám pomáhá sehnat i dům? Výborně, skvělý. Jenom nechápu, proč se mě ptají, jestli blíž Las Rambas nebo Gracia. Nemám vůbec blíž tušení. Rambas. Určitě? Jo, jo, tam je to dobré, poblíž gotické čtvrti, to je dobré. A... Navíc je to blízko místa, kde budu... Děkuju. ...pracovat. Co je tam? Ani to nebylo. No, apartmány, mezonety, garzonky jsou drahé, ale pěkné. To ale vůbec opravdu nevadí, pěkné. To není nevadí? Problém. Radši bych už předem něco zamluvila a až potom... Tak já jim půjdu zavolat zpátky a řeknu, tak čemu už bychom dali přednost. Stejně, ale no nic, dám na tvůj úsudek. Vyber ty a dej mi vědět, ano? Myslí si, jaký je chytrák, chápeš? Ale já jsem mu dala nejlepší roky svého života, svoje mládí a podívej se teď na mě. To chápu. Ano, a chceš, abych ti něco řekla? Tohle Agerimu rozhodně nevíde. Předpokládám, že tohle má něco společného s rozvodem. S válkou! S válkou, říkej tomu válka! A víš, aspoň můj milý, proč to vlastně děláš? Proč? No, protože mě chce tou záležitostí s cestou oslabit tím pitomým nápadem, že pošle na ty pryč s Facundem, chápeš? Chce, abych bez ní byla slabší. Jistě, rozvody jsou nepříjemné, zachovej klid, Natálii si jedna duše opaň. Ano, můj milý, ale rozděl a panuj, rozděl a panuj. Ale toho by Facundo nebyl schopný, ne? Facundo, můj milý se moc hezky stará jen o svůj píseček, víš? Jen mi řekni, kdy naposledy jsi viděl takovou náhlou lásku, kdy? Nikdy, nikde, je pravda, že je to náhle, ale city už jsou někdy takové. Je stejný jako Agire, ale nezvítězí. Mě si totiž Agire vzal proto, aby získal všechno, firmu i nakladatelství. A teď chtějí provést to samé mojí malé, jdou po ní. Ale... No. Chceš jeden? No. Jsou na uklidnění a... Ach, netrefila jsem. Děkuji, madam. A? Já mám dnes ale špatnou mušku. Ahoj. Ahoj. Pouštíme už 3. písničku, protože jsi tu nebyl. Nic se neděje, lidi jsou zvyklí na mě čekat, vědí, že se začíná hudbou. Poslední dobou si ke svým povinnostem laxní. Martin, za chvilku zahájím pořad, nedohadujme se teď, nedělá mi to dobře. Budu si tedy myslet, že je to pravda. Co jako? Asi to je moudrost, která se získává s plynoucími lety. Tvůj nový poradce zásadně mění tvůj náhled na život. Dokud tobě nezruší podnik, nemáš důvod se obávat. Ne, já se vůbec neobávám. Všechno je vážně v naprosté pohodě. Pracuju na tom. A to jsou tabulky s ratingem? Ne. Museli jsme udělat nějaké změny. Změnil jsem ti čas a trochu zkrátil. Cože? V čem je problém? Neříkala jsi, že tvoji posluchači jsou zvyklí čekat? 10 minut, půl hodiny, to je to samé. Ty... Neznáš hranice, Martine. A ty se nauč vážit si času. Vážit?
si času. Halo? Tohle je nesnesitelné, Grace. Teď nemůžu mluvit. Tohle je ta nejhorší možná chvíle. No, co pak je? Faku odjíždí s Natálií. A já? Podle všeho přijdu o program. Nemůžu všem řešit jejich problémy, Lalo. No jo, ale nejednej se mnou takhle. Dobře, promiň mi to, ale já už nemůžu udělat víc, než dělám. Nemůžu udělat. Dobře, no dobře. Vydrž, vydrž. Co děláš? Můžeme si promluvit? Ano, jistě. Hele, je. To je náhoda. Zrovna jsem tě, no, taky chtěla hledat. Tak to jo. Ty jsi mi chtěla něco říct? Jo, chtěla jsem vidět ty fotky z našeho posledního čísla. Tak to je dobře. Já taky. Chtěl jsem ti ukázat fotky z posledního čísla. Co na ně řekneš? Poslední číslo? Dobře. Ano, ano. Já nemám CDčko. No, ale chceš je vidět? Já ho přinesu, dojdu pro něj, nebo se na ně můžeme jít podívat do mého ateliéru. Jak chceš ty, nechám to na tobě. Vlastně ty fotky jsou určitě skvělé, protože ty do všeho dáváš takovou vášeň, tolik vášně, jako bys chtěl změnit život. Tedy předpokládám, že fotky jsou úžasné. Jo. Co bych já? Promiň. Věřím, že ty fotky... Kromě vášně. No, ale co? Práce dá někdy zapomenout na nějaké osobní problémy. A to je... To je pravda. Myslím, dobře. Člověk se nějak... Nevím. ...rozptýlí a věci... To jo. ...sedějí. No, já jsem nemohla vidět, co se pod tím skrývá, no. A Natálie, ano, Natálie to viděla dobře. No, a to je dobře. A mně se zdá se mi, že je to tak správně. Tenhle nový směr a tak. Co krk? Jak je na tom, dobrý? Ano, ano, mám podepřenou hlavu. Nestratila jsem ji. Já budu ve svém ateliéru. Kdybys chtěla, tak potom... přijď, tak... Dobře. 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 Já nevím, co se stane, až Lola bouchne. Ovládá se tolik, že potom se budova rozletí na kousky. Ale to tvrdíš jenom ty, nikdy nebylo jisté, že spolu ti dva někdy byli. Že ne? Že ne? Já ti to můžu potvrdit. Nemáš důkazy. Já mám zkušenosti, miláčku. Tak to ti věřím. A jestli k někomu něco cítila, tak ti můžu ujistit, že zasnoubení to jenom posílí. Ano. A Viktorie, zasnoubení je životní jistota. Pro Natálii. Pro Lolu je to zasnoubení úmrtní list. Kromě toho se mi zdá, že tohle je skvělá příležitost, aby se zrodila láska. Podle mě je celé tohle zasnubování se hloupost. Počkej, počkej. Jak se každá zlobí? Žena touží po svatbě. Každá žena. Vidíš, Julie, jak je šíleně smutné, když nám, že nám chybí muži. Ano. Podívej, Matu, nevymlouvej se už. Kvůli té cestě si zanedbal malou, chápeš? Zanedbal si ji a nakonec ji ztratíš i ty. Ne, je jenom trošku nervózní, jo? Taková napjatá, ale to jí přejde, to jí přejde. Jo, přejde je to s jiným, ztrácíš území. Prosila jsem vás o vodu. To říkáš? Jenom kvůli tomu fotografovi. Ale... Je to rozmár. Hele, o fotografa tady nejde. Tak o co? Jde o Aguirreho, chápeš? Spřádá celý ten plán, aby mě oslabil. Chce mi sebrat na ty. To, aby mě oslabil. A ty ztratil území, takže nevím, co se stane vážně. No, s ní je ale všechno v pořádku. A nezapomeň, že ona nechala mě. No, to byla pomsta. My ženy jsme už takové. Všechno děláme zemsty. O jaké pomstě to mluvíš? Jiskří to mezi námi. Já s ním mám vřelý vztah. Matu, takové to bylo, když jste byli děti. Vášnivě jste se objímali u Naty v pokoji, ale teď je to už jiné. Povím ti něco. V kterýkoliv okamžik se ta holka zasnoubí a odejde bydlet do Evropy, nedívej se pořád po těch holkách. Mluvíš se mnou, ano? Prosím tě, slyšel jsi, co jsem říkala? Jaká Evropa? No, Evropa spolu s Fakundem. Já ti něco slíbím. Mm? Naty neodjede ze země. Věříš? Věříš mi? To uvidíme. Uvidíš. Nevím. Na zdraví. Počkej, chutnalo mi to s tím pivem. Dej mi to. Dej mi to. No, já jsem vám chtěl povědět, co asi tušíte, nebo už víte. Naskytla se mi možnost pracovat v Evropě a já to beru.
No jistě. To ale neznamená, že se na vás vykašlu a že po tu dobu, co mi tu zbývá, už nebudeme pracovat. Naopak, chci pracovat ještě víc, protože bych byl rád, aby mě někdo z vás zastoupil a dělal to, co dělám já, zvlášť ty. Je to pro mě důležité. No takže, chtěl jsem vám říct, že jsem vás rád poznal a pracoval s vámi. Jo, to je dobrý. Hodně jsem se naučil a prospělo mi to. Dobře. Až se uvidíme s ostatními, povím jim to. Tak no tak jo. Dáme se do práce. Ať se daří. Dobrý. Pokračujte pořád stejně, děláte to skvěle. Díky. No. Promiň. Jsi v pořádku? Ano. Mám tě rád. Já tebe. Jsi skvělá, taky. Fakt skvělá. Někdo je tady nějaký divný. Co? Kdo? Ne, jenom jsem trochu... Je to taková směs dojetí a radosti. Budeš plakat? Ne, nemůžu plakat, ale chci. Nepláču, promiň. Nedělej si starosti, zlato, v kreativních skupinách se dějí divné věci. Divné, divné. Nebuď hlupák, je mu něco jiného. A co? Podle mě je už úplně hotový z toho zasnoubení, co všechno znamená láska a její zvláštní podoby. Díky. Tebe zabiju, pojď sem, dělej. Protože jsem chtěla, aby si mi koupil svorky číslo 3, no a ty si koupil 4. Hele, jak to tam asi mám tak dostat? Já zbožňuju, jak vážně bereš tyhle životní drobnosti. Máš pravdu, beru je vážně. Hele, to je... Co je to? Pro tebe. Otevři to. To je parfém. No jasně. Kde jsi vzal peníze? Včera si neměl ani vindru. Na tohle se ptá. Za prvé pracuji a za druhé na to se to neptá. To je pravda, na to se neptá. Je zaslouží to dárek. Zaslouží si to. Lola si přála, aby její city zázrakem zmizely. Ale zdálo se, že tentokrát jí kouzla nevycházejí. Na lásku žádná magie neplatí. Lolo, Lolo, poslouchej mě. Dost, to stačí, musíme si promluvit. Ano. Ano? Ano, jo, jo. Máš pravdu. Dobře, tak promluvme si. Hele, Facundo, já ti musím něco říct. Už ti to chci říct hodně dlouho, ale nikdy jsem nevěděla, dobře, jak. Výborně, řekni. Takže teď jenom ti řeknu pravdu. Příště uvidíte. Naty tvrdí, že bude velká zima a že možná pojedeme na sníh. Tam, kam jedeme, není sníh, je to docela... Ano, ale nasedneme na vlak a za 2 hodiny jsme na sněhu. Měl byste mi být vděčný, pane Aguirre. Chci říct, že teď si s ní budete moct každý večer vyrazit, pozvat jí na zmrzlinu, na kuželky, co já vím. Dobrý večer. Neruším vás? No víš, Aguirre je teď můj nový přítel, moc dobře to si rozumím. To chápu, ale Aguirre je můj ano, šéf. Ano, já vím, že je to tvůj jdi šéf. Jdi se kamarádit ale... někam na náměstí. Ber to jako dárek k zásnubám, ne? Co? Chtěla jsem vám říct, že jsem naprosto nadšená, že se Natália takhle rozhodla, ale jako její matka jsem samozřejmě i trošku ustaraná, že ta moje holčička milovaná bude ode mě tak daleko. Jedním jsem si poměrně jistá. Ano, a čím? Kdyby tátu milovala, tak by neodjel. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo te va? ¿Qué frase más vulgar? Con la que me voy a presentar. Cuando a lo lejos oigo un gong, yo sé que estás ahí. České znění připravili. Produkce Hana Haladová, zvuk Jan Neskusil, překlad Jindřiška Mendozová, dialogy Eduard Jenický, režie Jindřiška Švecová. České znění v roce 2008 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost.